Za vlčkou vlčka, z oblohy padá, chvilinku počká, a potom taje, na staré sesy, obrázky kreslí zimního kraje, ladovská zima za okny je, a srdce jí má bílá nostalgie. Otevírání auta mi zjednodušil fakt, že bylo mírně nad nulou. Já jdu s nima do chrámu páně, bim bam bim bam. Před odjezdem je třeba z auta odstranit napadaný sníh. Čtvrtý měsíc je venku se furt prosinec. Večer to odhážu, namážu záda, ráno se zbudím a zas kurva padá. Děcka mají zmrzlé kosti, saňkuju už jenom z povinnosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají v mobilu. Škrábání oken. Kolony aut, krok, sůl, krok. Silničaři tak jak každý rok, jsou překvapení velice, že s ním zasypalím silnice. Pendolino stojí kdesi gupolomy, zamrzly mu všecky cederomy. Kontrola provozních kapalin, chladící kapaliny a zání vodní pumpy a oleje v motoru. Ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. Ladovská zima, děti a sáně a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Na Vysočině zavřeli do jedničku. Kamiony hrali na honičku, takzvané rally letní gumy. V tým kopcu u Meziříči spěchali s melounama a teď jsou však víte kde. Na čete jedna studio sníh. Zatáhneme ruční brzdu, vyřadíme rychlost, zvedneme sítič a v Praze kalamita, a šlapeme trochu plynu a startujeme. 3 cm sněhu. A u muzea 4. Vozidlo necháme chvilku běžet nastartovaným motorem na sítič. Vzhledem k tomu, že ten přesný vozidlo jezdilo, byl dnešní start relativně bezproblémový. Za větších mrazů nebo dalším odstavení to horší. Místo toho, abych se člověk bál zajít do Teska na nakupy. Jak jsou tam na těch hlavních stěch.